OK, lidi, takže já vás tady vítám u mého dalšího videa. Dneska jsme tady opět na Call of Duty Infinite Warfare. Skončili jsme jako kapitán vlastně na lodi ve vesmíru a teď si musíme vybrat, kam poletíme řešit nějakou tu misiu, oh shit. Aha. Aha, ty kokota, to si můžu tak to přiblížit. Oh. Já bych letěl na Venuši. Nevím proč, jen tak se mi tam líbí. Nebo že bychom letěli na kokos na Pluto. Avšak. Jebe ti, letíme na Pluto. Jebe ti, letíme na Pluto. Avšak. Tak si chuj. Ano. Tak. Stratcom has intel that an SDF leadership conference is scheduled in the Kuiper Belt. Four destroyers are meeting to transfer HVTs to the Icarus. We'll get ourselves aboard and take out the HVTs. This one's just you and me, so full stealth. Roger that. Let's do this. Let's do this. Okay, tak jdeme na to. Can use every edge. Oh, I understand. I once stood in your shoes, Commander. You were a captain, Mac? Why'd you give up your commission? I committed the mortal sin that can break a commander in two. I cared. We all care, Chief. Ordering men into battle isn't for everyone. So the machines are now in my hands, and we're all in yours, Captain. Okay. No, začíná mi trošičku učit play, ale je mírné vedro, asi tak 33 stupňů. Potím se tu jak vepřofena. Kokoti nám zase přetransformovali naši zbraň, takže sere mě to, ty kokotko, nevím proč to zase udělali, ale tak by the way, hodíme tu kokot, jaký demen mi posílá invitey skurvené, no na FHR-ku, a tak tam to můžeme nechat, necháme tu ty granáty kokotince a myslím, že ten první, a jo vlastně. No, necháme to tak, akorát my si to tady to hodíme. Tak, OK. Confirm loadout. A jdeme na to, Mordy Castle. Hodíme tam ten scanning pořádně a už to jede. Jo, tyhle mi se... Ty první jsem si pamatoval jakž takž, ale tyhle už si absolutně vůbec nepamatuju. Takže asi tak, nej, já nevím proč, ale mi si ty scény zdají hrozně kostičkované, co to kurva? Já to nechápu, vole, jebe jim, vole. Kokoda, kam mám jít? To dnes saším toto. Jebe ti? Kam mám jít? Tady, jo. A to, čes, dinky, vinky, vole, jebni mě tam do lodi. Thank you, thank you. Čus, pičo. Letím, vole. Letím si jak šefis. No, nevím vůbec, kolik nám ještě chybí těch partů, dalo by se říct, na natočení. Ale myslím si, že jsme tak ve třetině možná. Takže to bude ještě záhul, no. Tady jak startuju vedle nás léta. Pojď. Šo ti jebe? Létím, vole. Maxuju jak cip. Čus, pičo. Ohoho. Tak to jo. Myslel jsem, že to bude na autopilota, ale nakonec jsem musel vystartovat sám, takže luxus. Oh shit. We're still bingo on life support. Let's stay put. Roger. Standing by for enemy move. Oh kurva. Oh kurva. Oh kurva. Oh kurva. Here she is. Copy. Target confirmed. SDF Icarus overhead. Dry dock hatchways are in. Co to tu letí? Co to tu letí? Keep tight to the hull.
Kde je ta mršina, ta baba? Jožiš. Česko, spičo. Jedu dovnitř. Toto jsem ani nehrál snad, ty kokot. Aha. Dobré. Tak to mají jináči, vole. Psycho, kámo. No a teďka už o nás vědí, ale ne? Ty už tady, kámo, by... Sundali jsme ma. Pičo, zdechlina jedna pomalá. The Kiel relay is just ahead. I can guide you to the meeting from there. Check. Check, check, check. Check je tvůj majetek. No, jdi. Plant this in the vent system and we'll shut down life support. Dobré, kámo, nemůžeš to udělat ty, že? So far we're undetected. Let's keep it that way. Hombre, hombre. I'll patch in and locate the meeting while you get the uniform. Copy. I'll check in from crew quarters. Careful, you got a hostile nearby. Check your HUD for tracking data. We're secure. Jedu tady, ne? Ty kundo! Ty mě srát nebudeš. Kokos, ale tady to ukazování toho zvuku, to by tady mohlo být častěji. Hej, tohle jsem fakt nehrál, kámo, to se mi líbí, jak cip. Kámo, to je stealth jak svině. To si jenom Dobrý. Neho, a spí. Ty vole, jak po dvou paralenech. Hello. Píču, kámo. Čum, tomu ten je v klidu. Dořídí. Dobré. Co to bylo za... You are still dark. OK. No já tady mám... Aj more, aha. Kámo, to je dobré jak žebrak, fakt. To si děláš... Kozy, oni nám přeměnili! O kukut, beru toto. Tak, beru štít. Dobré. Negr. Oh, hello, how are you today? Čiž pičo, zelky Oliver. Oh, kurva. Oh, kurva. Kmo, nesuším. Oh! A do piče, co mám dělat? Zajbě. Co mám dělat, ty kokote? Jaj! Děláš si piču? To si děláš kozy, ne? Dobré, valím tam hned. 3, 2, 1, go. To je kozy, ne, vole. Jak jsem to... Jak jsem měl... Uni! Uni, ty svině! Ty vole. Piču, ne? I'm in. OK. Všechno rychle musí jít. Pičo, jsem secret, vole, jak. Oh, hello, how are you today? Jo, to si vezmem. To je pěkně. Co to? Reaper s ghostou. No, takže jsem zjistil od nějakého chuja, že tohle by měly být něco, ty intely. Počkej. Ano. Tohle jsou něco takové, ty intely. A vlastně dává nám to různé upgrady, jak můžete si všimnout, jak to tam vlevo
bliká, jak to tam všechno načítá. Takže vlastně tohle jsou intely a získáme za to určité upgrade, což je celkem fajn. Tady máme Kendala. Tak to nechcem, to je fuck shit, ale tohle si vezmu, bro. Sorry. Kamo, nevím. Pičo. Ty vole. Tak s tímhle za mnou nechoď, ty kokotko. Já se tady jenom projdu, já se projdu. A však kudva tam vejít. Čau, more. Jako vážně? Vážně ho jebl ze zadu? Prostě jen tak ho... Té, kokot, vole, fakt. Kamože, dej R3 a on mu dá pěstí prostě do zatylku, no tak toho určitě zabije, vypnout. Vůbec to není povědomé, kamože, já běhám k těm robotům, mám vždy na mě, že? So far so good. Kokot, ale tohle mě fakt baví, jakože... Píčože... Don't do it? Co nemám dělat? Já jsem nedal pozor. Dobré, nikdo mě nevidí, nikdo nic nepoznává. Teď mě poznaj, čum. A je to v piči. To si až kozy, vole. Tak to co všechno dovedu, kámo, já? Oh. Ochu. 450. D kino. Teď jsem se nemohl vzpomenout, jaká tam je, vole, slabika do piče. Dobrý Bayer, vole. Aleš Bayer in Infinite Warfare. Kokos. Já kam lezu? Ale jsou v piči. Čum. Dáreček. Pro Vilu zuběnku a jdu do prdele. Ne, já jsem nic nedělal. Dobré, musím zdrhat. Vidím to velmi špatně, vezmu to rychle. Oh fuck, come meet. Zasraný checkpoint. Follow. To je až kozy. Ne, nemo... Sorry, vrchu. Jdeme. Jasné, jdeme všem pomoct. Já myslím, že on půjde za chvíli doleva, někde prostě do vedlejší uličky, já ho tam potom hledám punch, vole, na zatylek, ten zdechne a... Soldier clear, it's me, motherfucker. A tohle... Kokos, tohle bylo mega dobré, ale to neříkám. My musíme jít tam tudy, proč nejdeme zpátky? Co to je za hovno, kokot? Proč se jít po mně? Však já jdu po ní, já ji zabijím. Dobrá je ta zbraň. Čumte, jo? A jdeme, vole, neser mě. Kokos, to můžu si dát ještě shield? Bu. Bubaka. Ty siročku. Tak, nabijem to. Kokos, kam já mám jít až? Dobré, já tě supportuju, jak chci, bale. Přišli ze zadu, nebo co to je? Pojď sem. Jdeme. Kokos, umírám jak svině, rychle otevírej dveře! No, rychle, ať už jsem v piči. Pej. A grcám. Nevyskočil bych ani kokot. Co je? No tak to musíme dohrát, kámo. Já za chvíli už to bude... Čum, ty sračko. Tohle minul, kámo. Granát, hodím tě do piče.
Vem si to, kámo, že tě někdo prostě přitáhne v tém vesmíru. Nemůžeš nic dělat a za... Co to je? Čo těbe? Kámo, jo. Hele, hele, helikoptera. Helikoptera jak svině, vole. Vrtule normálně. Pičo. Dobré, tak to bylo jinak fail. Dobré, letíme helikopterou, kajsli pičo. Uuuu, ty sračko, pojď sem. Nemůžu trefit, ani... Ani kokot, ani kokot. Ty sračko. Mrtko. No proto. Já vůbec nevím, kamo. No flares. No flares, no flares. Cipni. Cipni. Kokos, tohle mě fakt baví, tohle prostě v tom vesmíru. To je nejlepší, ty vole. Oh. Oh, hello. Kaj letěli, kamošky. Tu jsou. Teď nevím, vole, enemy, vole. Almost clear, Magor. Jdeme na to, pome. A je tu taky auto aim sice, ale tak to by jinak nešlo v tom vesmíru, no. To bylo v piči, vole. A tak jsou to chytré lodě, fakt jako. Wow, do kamenu nechci ani koko. Brní mi to. Jebu ti dekel, ty seračko! Tak. Poslední. Jedet? Co to mám dělat? To je naše loď. Aha. OK. Čum, a ten dron to nestihne. Se rozebem o zeď, podle mě. Tak ne, tak to prostě... Je to, že přistáváme, v jedné misi to tak je, že přistáváme a úplně se rozmrdám tady o tu zeď, kámo, ten dron to nestihne. Trophy, Operation Deep Execute, no takže jsme to nehráli, no, ještě to musím. Takže super, jako luxus, byla to dobrá mise, stealth a to mě se na tom líbilo. Že to není všechno jenom skurvený rush, prostě je tam to hento. Jasné, Captain Lieutenant. Pojďme se na novinky, kokotko. Oh shit. Makarena. Ale tak tohle už se stalo před nějakou Ženevě, no tak to si naser, vole. Chci to vidět v České republice, kámo. A ne, vole, v Ženevě. Kokotko. Pome. Captain on the bridge. OK. Čest, kokotko. Dobré lidi, takže splnili jsme misi, což je celkem fajn, vlezl se nám to do nějakých, kolika, 18 minut, takže super, nebude to až tak dlouhé, jak minulé díly, těch 30 minut jako byl fakt jako bullshit, ale i tak prostě, bylo tam hrozně moc cutscén a nešlo to prostě zkrátit jedině střihama a chci to prostě nechat, tu kampaň prostě celou bez střihu, protože kokos, nemá to cenu a nechce se mi to stříhat ani. OK, tak jak děkuji, že jste se podívali na toto video, děkuji za všechny lajky a snad už přibude nějaký odběr, protože furt nic. Ale i tak, prostě mě to baví a děkuji za všechno. A mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau.